Čau lidi, my jsme Ahoj. kapela Lilvlit a chtěli bychom vás pozvat na jednu boží akci, která se bude konat 13.8. v Kroměříži. Překonání gravitace. Bude se to konat na Florii. A Luky vypadá, že chce něco říct. Já chci něco říct. Je to jeho rodné město, určitě. Bude tam spousty, bude tam spousty skvělých interpretů, včetně nás. A Dalo chce říct, jakých interpretů. Ne, já už do toho nejdu znova. Rytmus, Benny, Jeho máma. tvoje máma, můj tátou, měli mě. Dobrý, a řekni to další kapelu. Prince and Pine. A budou tam taky Phil Girls, to jsou prý nějaký kočky, nevím co, ale budou A boží. ještě ti kluci na kolech tam budou. Ty nevím, mě Kluci na nezajímají. kolech, holky jsou asi lepší. Nemají já nevím, prsa. ale Dalo zajímají kluci na kolech. Kluci na kolech tam budou skákat do takových výšek. A my radši skákali holky, budeme šťastní. Dobrý. Bude tam s náma i Martin, který tady na pozvánce není, ale pořád s Bude náma hraje, takže nasranej. vůbec si nemějte strach, pořád s náma hraje. No, pasák. Tak jo, mějte se krásně, uvidíme se tam. Ahoj. Čau!